Coop. Vyhrajte s každým nákupem rok nakupování zdarma. Rok nakupování zdarma. Nebo všechny peníze zpět. Jak vyhrát? Nakupte v Coopu od 8. listopadu do 24. prosince. Hned na pokladně dostanete hrací kartu. Každá karta má výherní kombinaci. S každým nákupem nad 399 korun můžete vyhrát. Setřete 7 polí, ne více. Objevili jste 7x symbol 60K. Vyhráli jste 60 000 korun na roční nákupy v Coopu. Objevili jste 7x symbol 400. Vyhráli jste 400 korun na další nákup. Svoji výherní kartu uplatněte přímo ve vašem oblíbeném Coopu. Štěstí je ve vašich vlastních rukou. Coop. Vyhrajte s každým nákupem rok nakupování zdarma.